Verunko, co nám řekneš k Pavlíčkovi, co se děje? Vicky, co no, pak? Pavlík, to je taková velká událost s jeho močovým měchýřem. On má vlastně chronickou cystitidu už několik měsíců. Nejsme schopni se těch bakterií nějak rozumně dlouhodobě zbavit. Myslím, že tam byla jedno okýnko, kde jsme tam nic neměli a od té doby tam pořád jsou. A vyzkoušeli jsme podle kultivací všechny možné antibiotika a vždycky po přeléčení tak se nám to během chvilky vrátilo, ačkoliv má spoustu doplňků na močové cesty, ačkoliv se pravidelně čůrá, protože on bohužel není schopen sám se vyčůrat. Bohužel se pořád vracíme na začátek. Zkoušeli jsme mu už vymýšleli jsme, co tam může být tím prapůvodem, ještě kromě toho, že vlastně je schopen čurat jenom před tlakem. Vytáhli se mu zobky, které mohly být zdrojem infekce. Nicméně i po těch jsme ten močový měchýř kontrolovali a zase jsme tam bakterie našli tím pádem. Teďkon se mu vaří autovakcína vlastně z té kultivace. Která už měla být, ale nějak to nedopadlo. Očekáváme ji už teď každým dnem, ano. Jsme zvědaví, jestli nám to konečně pomůže. Bylo by to fajn, že tím bude oficiálně prohlášen, krom vymačkávání, který Míša dělá bravurně, protože my na to nemáme sílu, tak za zdravýho. To si řekla dobře, protože fakt na to není síla, jo? To musíš fakt silou zmáčknout a je to velký. No dobře, Pavlíček, krásný náramný chlapeček vás zdraví z vyšetřovacího stolu. Paní doktorka Veronika, sestřička Míša a tady útulkový strejda taky Míša. Mějte se, naschledanou.